já do toho vlítnu rovnýma nohama bez nějakých preambulí. Určitě není pravda, že emoce do duchovního života nepatří. Určitě není pravda, že emoce do duchovního života nepatří. Já myslím, že to už si dneska nikdo tady nemyslí. Ale je mi jasný, že tady jsme z hodně duchovních tradic, nebo různě z různých prostě církví, sborů. A co já vím, tak minimálně dějiny přístupu k tématu emoce jsou velmi různý. Z těch, já to teď nemám čas rozebírat, jak to vnímám třeba v různých církvích, jaký je k tomu vztah a i v jejich literatuře a tak dál, ale bylo by to zajímavé, to by bylo na nějakou doktorskou práci. Hodně se to liší. A tak budu drze tady říkat některé postuláty, které za ta léta jednak tak práce v církvích, ale taky, taky po studiích psychologie, která se mě asi přihodila možná trošku za trest, že jsem v mládí hlásala tenhle názor, že nepotřebujeme žádný psychoodborníky, když jsme pořádně věřící. Takže jsem si potom musela to trošku projít a projít si i taky nějakou cestu sama se sebou, abych zjistila, že trošku je potřebujeme, i když to nejsou spasitelé. A z toho trošku teďko budu vycházet. Takže není pravda, že emoce do duchovního života nepatří. Ono je to logický už z teologické antropologie, protože jestli jsme byli stvořeni k božímu obrazu a jestliže máme srdce, lidský srdce, který podle Bible je sídlem samozřejmě nejenom emocí, ale taky emocí, taky vůle, taky je to tam ta svatyně svatých na dně našeho srdce a tak dál, ale to srdce je také sídlem emocí a máme tímhle srdcem milovat Boha a bližního a to prostě nejde odpárat část toho srdce a nějakou vypreparovanou částí milovat Boha a bližního a žít svůj život, to prostě nejde. To srdce k nám patří. A dokonce bych řekla, emoce patří nejenom do našeho srdce, ale k našemu lidství jako takovému. Jsme psychosomatická jednotka, to už taky dneska málo kdo asi spochybňuje. Trošku si potom na tom narazíme v nějakých příkladech. Dobře, problém je v tom, že v těch emocích se vždycky úplně nevyznáme. Nebo je problém, když se v nich nevyznáme, ale já troufnu si říct, že to je situace téměř každého z nás, akorát se mění to, jak moc se v nich nevyznáme nebo vyznáme. Že trošku v tom můžeme samozřejmě zrát nějak. Ale problém je, když se v nich nevyznáme, nebo když někdo má emoční inteligenci nula opravdu. A bohužel to se občas stává, že jsem až překvapená, že někdo má za sebou, já nevím, vysokou školu nějakého typu nebo i dvě, a opravdu emoční inteligence nula v tom smyslu, že nezná ani na základní názvy těch emocí a na tož, aby je detekoval, co se děje v něm, nebo aby je detekoval, co se děje třeba ve skupině lidí kolem něj, co se děje v jeho rodině. Takže tohle je pojem, který dneska už je taky zavedený v psychologii i mimo ní, že existuje emoční inteligence, nejenom ta intelektuální, řekněme nějaká, nebo technická, nebo praktická, ale taky ta emocionální. A je to vlastně důležitý moment, kde se taky potřebujeme trošku rozvíjet, právě protože ty emoce k nám patří. Dalším problém je, když ty emoce popíráme, potláčíme, protože tím popíráme, potláčíme kus sebe. A samozřejmě je tady i problém z druhé strany spektra, a to je, když se těmi emocemi necháme vláčet. Když někdo žije jako uzlíček emocí, emoce na pochodu pořád a bere to tak, to prostě máme projevovat svoje emoce, tak vy se s tím smířte tady kolem mě. Já prostě vyjadřuju, co cítím. A naprosto s takovým způsobem, že si dělám popelnici na své emoce z těch nejbližších, ať už z partnera, ze své kamarádky, nebo prostě ze všech, kdo jsou kolem. Nic z toho není úplně asi to, jak si to Pán Bůh představuje a jsou to prostě úlety na různé straně spektra. Proto někdy potom vznikne reakce na tyhle ty postoje, že jdeme do druhého extrému v tom, jak třeba lidi vedeme nebo se snažíme vést. Já tady dám malinkou vsuvku. Všechno to, co budu říkat, se netýká vysloveně psychopatologie. Jo? To by musela být jiná přednáška trošku, protože ty emoce se nám často my je nevyrábíme, oni se nám dějí. Jako, a my na ně můžeme líp nebo hůř reagovat. Víte dobře, tady byla před chvilkou přednáška o tom strachu, ten strach prostě naskočí. A já můžu samozřejmě se snažit získat si nějaký odstup, nějak tam zapojit rácio, ty věci si nějak ověřit, když je to takovej ten
jako velmi patologický strach, hluboký, tak prostě možná potřebuju i léky nějaký proti úzkosti, můžu projít terapii, můžu projít traumatoterapii, která jde třeba k těm kořenům, proč já na tenhle podnět úplně nevinný reaguju takovou hrůzou, takovým děsem a tak dále. Jo. Takže tohle, ale to jsme úplně v jiným poli, já nechci tady mluvit o psychopatologii jako takový, kde říkám, to má ještě jiný konotace všechno, protože i celé styly osobnosti, poruchy osobnosti mají většinou u sebe taky nějaký vzorec fungování emocí, samozřejmě nemocně fungujících emocí. A o tom teďko tady nemluvím, mluvím o takové, tady, řekněme, neurotické úrovni, kde jsme všichni, a kde s tím můžeme něco dělat tím, že právě se nám trošku něco srovná i v hlavě a zjistíme aspoň nějaký krůčky, kudy jít dopředu. Já tady možná ocituji kousíček z knížky, kterou nedávno se podařila vydat v češtině a jsem za to ráda, na Slovensku už je delší dobu. A autorem je Peter Scacero, Emočně zdravá spiritualita. Ono to vyšlo už asi před 20 lety v návratu domů a teď to nebylo už na trhu, tak teď to vyšlo u Paulínek. Emočně zdravá spiritualita se to jmenuje. Existuje taková kniha dvojče k tomu, Emocionálně zdraví vedoucí, myslím takhle nějak, že to vydali Letniční nebo Apoštolská církev. A je to evangelikál ten autor a píše tam právě o tom, jak vlastně zacházet se svými emocemi, ale píše o tom stylem, že to byl ohromný objev v jeho životě jako křesťana, jako otce rodiny, jako pastora, když si začal rovnat taky tyhle věci. Neříkám jenom tyhle věci, ale taky tyhle věci. A jenom ocituju pár míst toho, pak už se od ty knížky vzdálím, protože tu si můžete nastudovat sami potom v klidu. Já jsem na své cestě za Bohem ignoroval emoční složku celých 17 let. Pojetí duchovního učednictví ve sborech a funkcích, kde jsem byl formován, postrádalo byť jen potřebný slovník, vhodnou teologii či praktické dovednosti, aby mi v této oblasti bylo pomoženo. Nepomohlo ani množství přečtených knih či navštívených seminářů věnujících se ostatním oblastem, tady tělesné, sociální, rozumové, duchovní, tím dalším oblastem svého srdce. Dokud nebyla oblast emocí vystavená a proměněna v Ježíši Kristu, zůstával jsem emočním batoletem. Duchovní základy, na nich jsem postavil svůj život, byly narušené. A i to, jak vlastně učil druhé bez té emoční složky. Já jenom malinkou odbočku k tomu, protože to je stará moudrost, staletá moudrost různých duchovních učitelů v církvích, bych mohla říct, že mluvíme o tom gratia supponit naturam, říkali otcové církve. A znamená to, že milost staví na přirozenosti. Milost staví na přirozenosti, potřebuje ten základ zdraví přirozenosti. Není možný, prostě ta milost neudělá vždycky hned zázrak, že úplně přemontuje ten základ. Jo, když prostě člověk byl velice zraněný ve své původní rodině a má paranoidní sklony, tak tím, že se stane křesťanem, neodplujou ty paranoidní sklony. Někdy velkým zázrakem ano, jo, nebo nějaký agresivní takový reakce na určitý podněty, které byly zakódovaný hluboce v té psychice. Tak to jenom chci říct, že tohle vlastně dávno v církvi víme, jenomže s tím někdy nepočítáme a přeskakujeme tuhle tu práci na tom přirozeném základu. A on pokračuje dál, ten Pizka Cero. Když jsem konečně objevil spojitost mezi emoční a duchovní zralostí, byl to pro mě kopernikovský obrat. Doslova revoluce. Nebylo cesty zpět. Slovo revoluce používám záměrně. Duchovní cesta popsaná v této knize je radikální. Proniká ke kořenům všeho zásadního v našich životech. I v tom přístupu k následování Ježíše Krista. Takže pokračuje, přijme tedy mé pozvání vydat se touto cestou, nastane tato proměna i u vás. A myslí tím v manželství, v rodičovství, v pastorační práci, ve všech prostě dimenzích života. A jak na to došel, že jo, nebo jaký objevy udělal na téhletý cestě, která rozhodně nebyla ze dne na den, to se můžete teda dočíst v téhletý knížce, případně potom, pokud máte vedoucí pozici, tak popojet i k té další, která mluví o tom též tématu přímo v roli vedoucích pracovníků v církvi nebo pastorů, kněží a tak dále. Možná i otců rodin. Proč jsou ty emoce tak důležité?
Asi byste tomu nevěřili, ale podle různých výzkumů emoce tvoří 60 až 80% naší motivace. Ať to víme nebo ne. Znám lidi, kteří o sobě tvrdí, že jsou racionální typy a rozhodně oni se nenechají unášet emocema. Možná nedovolují si projevit emoce. To s tím souhlasím. To jsou lidi, kde to evidentně vidíte, že ty emoce skoro neprojevují a také, jak už jsem říkala, jim třeba ani moc nerozumí. Že nedetekuje to, máte pocit, že ten člověk je jako psí čumák, že žádný emoce skoro nemá. Ale v každém člověku pracují emoce. A nebezpečný je to, že když je máme v sobě hodně hluboko pohřbený, potlačený, když jsme právě si navykli už třeba ve své původní rodině je nevyjadřovat, nedávat navenek nijak, nikdy, ani nad nima nehloubat, nepojmenovávat si je, tak problém je v tom, že čím víc jsou ty emoce natlačené na tu nevědomou úroveň, nebo čím víc jsou ty problémy na té nevědomé úrovni, to, co do nás bylo zase to, tak tím víc to probublává takovým nějakým okrajovým způsobem, který my si ani neuvědomujeme, co to za emoce je, proč reagujeme takhle v této situaci, co s námi vlastně cvičí. Tohle vím z let psychoterapie, kterou jsem dělala hlavně s lidma v církvi, lidma zasvěceného života, s pastory, s kněžími, s věřícími manželi. Je ohromný problém, když má někdo tak potlačenou, tak odpojenou tuto stránku, to neznamená, že emoce nemá. Můžeme je mít splacatělý, v tom smyslu, že říkám, málo dává najevo a málo si je uvědomuje. Může je mít disociovaný, to je opravdu už patologický problém, že je má úplně odpojený, ale neznamená to, že je nemá. Každý je má a zajímavý je, říkám, 60 až 80% naší motivace. To znamená toho, jestli mě něco přitahuje nebo odpuzuje a tak dále. To je hrozně důležitá složka našeho života. Jestli zůstane neprobádaná a dělá si ve mně, co chce, to je problém. Potom další věc zajímavá, emoční paměť je ta nejsilnější. A ta vlastně způsobuje potom, ta je jako kdyby zdrojem pro tu naší motivaci, zdrojem informací pro tu naši motivaci, těch nevědomých informací. Jo, jestli mě něco říkám, přitahuje, odpuzuje, to je na základě emoční paměti, která se do mě zasívá ještě z prenatálního stádia a pořád dál. A bývá, říkám, hodně silná. To je třeba problém, když někdo zažije sexuální zneužití, třeba i já nevím, v raném věku, tak prostě ty reakce na něco, co mu připomene ty momenty, to může být vůně, obraz, slovo, dotek, prostě jsou úplně nepříčetný po letech. A samozřejmě s dalšími traumatickými zážitky je to podobný. Platí to i v tom kladným, ale jako říkám, emocionální paměť je velmi, velmi silná a vytrvalá. Emoce jsou i důležitým zdrojem informací, to už jsem řekla s tou pamětí vlastně. To znamená informací o mně samotný, co se ve mně děje, proč, jako informací právě, jako co se mně líbí, co se mně nelíbí, to poznám právě podle těch emocí. Jestli je neumím ani pojmenovat, nebo vůbec nemám k ním jako kdyby přístup, tak samozřejmě jsem zmatená i v tom, kdo jsem já, nebo jak se to ve mně poskládalo. Ale co je to důležitý zdroj informací taky o mém okolí. Proto říkám, lidé, kteří jsou odpojeni od emocí, nemají vůbec vyvinutou tu emoční inteligenci, tak jsou jak sloni v porcelánu ve vztazích. Protože si neumí, třeba empatii nemají rozvinutou, aby cítili, co jejich krok způsobil v srdci toho druhého. Co tenhle tón hlasu mohl způsobit v tom dítěti, proč se teďko tváří takhle, proč se tenhle člověk urazil a odešel. Vůbec nechápou, co se děje. Jako jo. Asi představte, co to je potom za trágu, když takový člověk je ještě třeba někde ve vedoucím pozici v církvi nebo řekněme v malém společenství, když takhle naráží a neví, proč naráží. Někdy to neví třeba ani to okolí pořádně, protože tomu tam nikdo pořádně nerozumí, ale proto třeba dneska se radí i v církevních různých službách, institucích, aby občas využili služeb supervize, zvlášť když v tom týmu právě začnou být nějaké dynamiky, kde ty lidi zakopávají o sebe, narážejí o sebe, je tam čím dál větší dusno, neumějí to pojmenovat, neumějí to řešit, teď to tam někdo spiritualizuje z druhé strany, nám se musíme víc modlit a být pokornější nebo se víc usmívat na sebe. Teď ono to nejde, protože jsou tam opravdu praktické jako věci, které by se měly nějak řešit, posouvat a tak dále. Emoce jsou nepostradatelné v komunikaci.
to je to tež, jak prostě, když řeknu v těch vztazích, tak speciálně v komunikaci. Všimněte si, že kolik se vyvinulo teď s rozvojem ten sociálních sítí, kolik se vyvinulo druhů smajlíků. Proč? Protože když si posíláme SMSku nebo nějaký tweet, nebo co já vím, jsem přes SMSky neprošla ještě, tak vlastně není, nebo i e-mail, tak vlastně není tomu druhému zřejmý, s jakou emocí to píšu. A pokud si dělám třeba jenom ironickou poznámku, nebo mu něco třeba říkám, že je jinak, nebo něco jako vysvětluju, ale dám za to smajlík, tak on ví, že žádná trága, že se nezlobím, že jo. Když tam naopak dám, já nevím, plačtivou tohle, tak ví, že teď jsem z toho smutná. Jako, jinak by to nepochopili. Často z té věty to nejde pochopit. Já když jsem takový trošku rychlá na to vyřizování a někdy se snažím radši si to po sobě přečíst a dodat tam nějakého toho smajlíka nebo prostě nějaký tady ten znak, protože by to nemusel ten druhý pochopit a z toho mýho strohýho čtení by mohlo opravdu, už jsem udělala párkrát fopa, že na tu druhou stranu to vyznělo jako třeba tvrdá kritika nebo nějaká moje velká nespokojenost, která byla třeba malinká a šlo jenom o to prostě vyjasnit nějaký věci, malinko vytůnit a byla jsem v pohodě. Takže tohle je hrozně důležitý, když nejsme face to face, že vlastně třeba ty textové zprávy doplníme tou emocí aspoň v tom piktogramu nějakým, jo. To děláme proto, protože říkám, to sdělení bez těch emocí je strašně matoucí. Mnohdy. Jako dobře, když si řekneme, já nevím, nějakou matematickou rovnici, tam nepotřebuji smajlíka k tomu dodávat. Ale když se bavíme o těch mezilidských věcech, dokonce i o těch duchovních věcech, I to sdělení nebo sdílení dobré zprávy. Představte si, možná jste to máte doma ve sboru, já nevím, představte si, když někdo káže naprosto bez emocí. Mě to připomíná to, kde si David Duplessis měl takový hezký, myslím, přirovnání, že rozdíl prostě to duchovní sdělení a duchovní sdělení. Že od někoho to je jako řízek vytažený čerstvě z mražáku, vytažený z mražáku, do kterého máte kousat, a u druhého je to jako řízek z pánvičky. Substance je stejná. Oba mluví o boží lásce. Ale jeden takovým způsobem, že to je nestravitelný. A to je to, když je ten člověk odpojený od svého srdce. Když necítíte, že on má rád toho Boha, o kterém mluví, že ho má rád a že bychom ho měli milovat. Já si vzpomínám, když jeden byl kazatel v Praze, mám pocit, že už je u Hospodina. A tam prostě vždycky přežít to kázání, já jsem se tak jako krčila, protože on se opřel, o tu, ještě chodili na tu kazatelnu nahoru, takhle se tam opřel. A tímhle tónem prostě mluvil, Bůh vás miluje. Jako, ale vůbec to nesouviselo s tím obsahem, jo. To ani neříkám, že říkal špatné věci, ale to bylo tak zvláštní. Takže není jedno, jo, jaký emoce prosakují, když sdílíme radostnou zvěst a vůbec, když se ale bavíme o Bohu a když se bavíme o těch našich mezilidských problémech, není to vůbec jedno. Emoce jsou teda nepostradatelné ve vztazích. Už kvůli té komunikaci, ale vůbec jako vztahy bez emocí, jak je navázat, jak je taky přestavovat, protože my potřebujeme třeba dělat si hranice, přestavovat ty hranice. K tomu potřebujeme někdy i tu schopnost právě se nějak vymezit. Dítěti potřebujeme někdy říct, že něco opravdu dost. A když to říkáte, ale Maruško, kdyby tě nevadilo prostě a nerozlívala bys tu polívčičku, víš, ale mám tě moc ráda, ono to vlastně, no tak nepochopí, že jo. Musíme říct, tak tohle fakt ne. Jako jo, a někdy je potřeba i ten hlas trošku zvýšit, aby ten signál pro to dítě byl srozumitelný. A to sami i partneři mezi sebou. Někdy opravdu nejhorší, to říkají často chlapi, je, když ta manželka něco naznačuje, že jo. Už několik let. No. Ona si myslí, že srozumitelně. Že jo? A nedomluvíme se. Ale samozřejmě emoce potřebujeme i v umění a jak už jsem naznačovala i vůbec v tom celém biznisu církevním, protože bez toho, já nevím, když tam budeme v těch zborech a všude v těch farnostech prostě jak psí čumáci, tak já nevím, to je prostě strašně tristní. Když bychom si představili, že vypreparujeme emoce z celého našeho společenského života, církevního života, ze všeho prostě, tak nevím, to budou tady běhat ty umělé inteligence nějaký nebo roboti. Strašná představa nějakého sci-fi prostě. Dekadentního. Nicméně s těmi emocemi chápu, že jsou taky problémy. Jo. Jednak, co nás trápí, zvláště který, že ty emoce nemáme úplně pod kontrolou.
zvlášť některý to trápí ty, co právě by chtěli mít svůj život pod kontrolou a aby se nic, všechno předvídatelný, všechno, že se mi to prostě jsou na linku od rána do večera a na 5 let dopředu a ne, ty emoce mi tam dělají binec, protože říkám, já nevím, kdy ona naběhne. Jednoho dne se zbudím a mám takovou pocit, že bych mohla, já nevím, založit novou církev nebo stranu nějakou, nebo jít lámat skály, nebo cokoliv, na všech, protože nic není problém. A druhý den se zbudím ráno a mám pocit, že všechno je problém. Znáte to taky někdy? Někdo možná, jo. Že se mě nechce ani vylíst z postele prostě do toho světa bídnýho. A vůbec někdy nechápete, kde se to zvrtlo. Jako někdy víte, že jste třeba nevyspaný nebo unavený, nebo já nevím, by to chtělo být, tušíte, kde je problém. Někdy to ani nevíte. To je prostě tak nevyspytatelného, to ty naše emoce souvisí prostě s úplně banálníma věcma, s tím, co jsme měli za stravu v předchozích dnech, jak nám funguje trávení, jo? S tím, jaký je tlak venku. A samozřejmě s tím, co nás třeba na nás dolehlo od našich blížních, co řešíme ve vztazích, v rodině, ve sboru, v církvi obecně, ve společnosti. Jako na nás padla ohromná deka, když byl třeba ten covid. Jo. Že to byl veliká zátěž prostě jednak strachu, co do lidí a taková ta úzkost prostě z toho, že nevíme, kdy to skončí, že to spoustu lidí těm bylo hrozně vykolejených a velice se zaplnili poradny různých psychoodborníků a ještě i dlouho potom a myslím, že to nejvíc odnesla ta nejmladší generace, kdy opravdu byly dva roky ze svých krátkých životů zavřený doma. Dneska mi hlásí všichni, že se hrozně namnožilo sebepoškozování a právě deprese u mladistvých. Pořád to ještě není jako v normálu někde, jo, nebo v nějakým normálním statistickým. Takže prostě jsou někdy věci, které tlačí zvenčí a říkáme, nemáme nad tím úplně kontrolu a reagují i ty naše emoce. A nepomůže vždycky, že tady si přečtu veršík z Bible, neboj se. To je dobrý si číst, protože tam ty nás trošku objektivizuje, jak o tom hezky mluvil Pavel Hošek před chvilkou, že to podstatný je v pořádku, to podstatný má Pán Bůh pod kontrolou a na to se můžeme opřít a je hrozně dobře cítit se tímhle. Ale pozor, to neznamená, že se nám ty emoce hned odpářou, že si přečtu citát z Bible a už ten strach vůbec necítím, nebo tu úzkost. Notabene, když člověk říká, má už tu patologičtější úroveň, že má třeba nějaký fobie nebo deprese a tak dále a opravdu už to nereaguje na žádný slovo, dokonce i špatně reaguje třeba i na léky. Takže to jenom, aby jsme věděli, že je to trochu složitější a tohle, když je člověk nebo si myslí, že je ten racionální typ, tak tohle strašně nesnášejí. Proto některý lidi mají dokonce jako hrůzu z toho, že ne, že oni sami by třeba se rozplakali na veřejnosti nebo vybuchli v nějakým emočním hněvu nebo tak, ale mají strach z toho, že někdo vedle nich a v někom to působí až jako agresivitu, že někdo vedle se rozplakal, tak, anebo právě takový hrůzu, protože to vlastně takový stres, protože to jako ťuká na ty pohřbené emoce v tom člověku, který třeba doma nikdy nemohl ty emoce projevit a má je v sobě hluboko pohřbený, má tam třeba hluboko nějaký hluboký zármutek, zraněnost, kterou potlačil, dneska se tváří jako Rambo a když pak vedle něj někdo pláče z nějaký bolesti vnitřní, tak jemu to ťuká prostě na ty zazděné emoce a má strach, že se tam má pocit, že to je v něm nějaká hydra, kterou když pustí ven, tak ho to úplně zničí, tak ho to úplně pohltí a utopí se v tom. To jsou normálně psychologické zákonitosti. Někdy ty emoce, další takový problém je, že někdy nám vlastně pomáhají v životě, někdy nám dají jako kdyby vítr do plachet. To je právě, když se zbudím, říkám a všechno takový mám tu dobrou náladu, která nevím, odkud přilítá, ale prostě ji mám a všechno najednou zvládám a i když je někdo nepříjemný, tak je to v pohodě a něco je obtížného, prostě mě čeká ten den, tak určitě to zvládnem a jindy naopak, že jo. Takže my máme takový zase nevyspytatelnou situaci, v který jsme, že někdy nám dávají vítr do plachet a někdy je musíme naopak překonávat proti vítr. Je to opravdu jak, trošku jak s tím větrem nebo s nějakými vodními proudy, že někdy vás to nese a někdy vám to překáží. A musíte je vlastně silou vůle nějak jít proti tomu, když chcete zachovat trošku směr a chcete ty podstatné věci nějak držet v životě, tak musíte opravdu překonávat ten protivítr těch emocí. Jako nakonec tady malinkou odbočku, to je dobře, že to takhle je, že vůbec můžeme.
že nejsme jak plankton, který je unášený právě tím proudem, kam prostě ten proud se mnoho. Že jsme jako lidi, nám byla dána taky svobodná vůle. A ta je hlubší moment v našem srdci, než jsou ty emoce. A my, pokud říkám, nemáme úplně nemoc nějakou těch emocí, nějakou poruchu nálad a takhle, která už je opravdu, říkám, na té patologické úrovni, tak my máme možnost se opřít o to hlubší já naše a reagovat na ty emoce. To je třeba takový biblický místo, který asi znáte, jak tam Ježíš vypráví o těch dvou služebnících, který jakože budou konat Boží vůli. A ten jeden řekl, ano pane, ale nešel. A druhý řekl, nechce se mi, ale šel. Mě tady to nechce se mi, ale šel už mě mockrát podrželo. Protože to, že se mi do něčeho nechce, nebo mám z něčeho takový strach, a nebo jsem prostě jenom unavená, dneska ne, a tak mě mockrát pomohlo říct si, dobře, nechce se mi připustit si tu emoci, ale můžu taky B, můžu říct, ale jdu do toho, protože vím, že jo, a nevím, dneska tady třeba teď se to tak zťuchlo, že jsem už na třetí akci během jako 3 dní takových a hodně velký rádius jsem objela, normálně to takhle nedělám, normálně bych seděla doma nad nějakými texty pro nakladatelství. A teď se to takhle sešlo, takže všechno dobře dopadlo, taková spokojená jsem včera přijela z té druhé a pak si říkám, ty blaho, ještě United. A úplně nový téma, jo, neměla jsem ani čárku napsanou večer, říkám, ne, teď takový večer už to fakt nešlo, jsem seděla nad prázdným papírem, tak jsem si říkala, dobře, dám se budík ráno, třeba bude s čistou hlavou a pak už bohu díky mi naskočilo, co chci sdělit a už mě to tak netrápí. Ale říkám, přiznávám se, že ta myšlenka, i když vypadáte hrozně sympaticky, tak to, že zase mezi hordu lidí, který neznám, já jsem trochu přeučený introvert, tak to nebylo úplně to, že co bych teďko já si spontánně dala na program, kdyby se mě někdo ptal, rozumíte? Ale je to slíbený, nechce se mi, ale šel. A jdu a pak třeba s toho mám i radost z těch setkání a tak. Takže, a to je fajn, že nám pán Bůh dal tady to, říkám, nějaký to řídící kormidlo, tu páčku někde hloubš, než jsou ty emoce, že nemusíme být jak ten plankton, že od zdi ke zdi prostě jenom tak dneska se mi chce, nebo já nevím, ty se mi nelíbíš, dostaneš ránu, ty se mi líbíš, tak okamžitě, jo, budeš mou ženou, znásilním tě, pokud možno, tak prostě tohle, bohužel, tohle tomu v psychologii se říká primární proces. A tenhle primární proces, že mám impuls a hned ho zrealizuju, to bohužel dovedlo spoustu lidí do vězení. Protože se dostávají do rozporu se zákonem a prostě... A knížka zajímavá na tohle téma, opravdu hodně silná, teď vyšla nedávný době, jmenuje se Kuřák Bible. To velmi dramatický příběh týraného dítěte, který potom už od 4 let začalo týrat svoje okolí díky tomu, co do sebe nasálo po té emoční stránce právě. A samozřejmě se v tom nemohlo vůbec vyznat. Takže tu agresi, kterou schytalo, tak, nebo to nedostatek lásky, tak začalo vybíjet na svém okolí. Takže v těch dětských domovech a pasťácích už mu říkali krvavý Vili, že tam šikanoval děti hrozným způsobem. A potom už se mu podařilo nechtěně první zabití a druhý zabití. A měl na kontě asi 148 zločinů, když byl odsouzený na 25 let a se svým otcem si tam jako otec žádal pro něj trest smrti, jeho otec. Takhle se ho báli v té rodině a on zase si říkal, že si ho najde kdekoliv i po těch 25 letech, tak si přáli smrt vzájemně. Jo. No a pak v té věznici se prokouřil tou Biblí až k novému zákonu a poslovilo ho tam u blahoslavenství to, budete světlem, buďte světlem světa, vy jste světlo světa. On říká, já? No to sotva. A jenom mu došlo, že to z něj jde úplný, že z něj jde tma z celého života. I ty, co si považoval, že jsou jeho kamarádi, že jsou to vlastně lidi, kteří se ho bojejí, proto s ním drží basu v té vězení. Ale tak to si dočtěte si, i ta pointa je nádherná, ta druhá část té knížky. Dneska už je asi 40 let obrácenej, vychoval svoje děti, aniž by na ně vztáhl ruku a vždycky říkal, když měli problémy, byl jsem na jejich straně, ne proti ním, protože já jsem zažil takovou hrůzu od svých rodičů, že a tak dál. Je to nádherný, no, Kuřák by bylo to si určitě, ale je to trošičku k tomuhle tématu, jak je do nás něco zase to a pokud nepracujeme s těmi emocemi, tak to začneme jako na to nějak reagovat a buď jde člověk do takový defenzivní pozice, že se utíká před těma lidma, před tím světem v té své zraněnosti a nebo jde do té aktivní a radši ještě i preventivně, ne jenom odplatit za to zlo, co přichází, ale radši preventivně ty lidi srovnat, abych měl klid. Byl taky takový moment, když tenhle ten Willy Bunce se jmenuje, když
ho teda oslovilo to písmo konečně a chtěl se jako modlit, ať ho Pán Bůh změní, tak si říká, jo, ale já vlastně nechci změnit. Teď mě je takhle jako fajn. Se naučil žít prostě tu pozici těch širokých loktů, ať se ho všichni bojejí, teď já vlastně tohle jediný znám. Naštěstí teda, a pak takovou hodil trošku až drzou modlitbu nahoru k tomu nebi, no tak jako, ale jestli chceš, můžeš to zkusit mě změnit, no. Ráno se zbudil a cítil, že něco je jinak na úrovni toho srdce. A určitě to byl ještě delší proces, ale Bohu díky, jako je to možný, že ale musel Pán Bůh určitě pracovat s jeho emocemi, to chci tady zdůraznit, protože tam vlastně z té zraněnosti prošlo strašně moc toho zla. Ty emoce naše, říkala jsem, že někdy nám dávají vítr do plachet, někdy naopak proti vítr. A je tady problém i v tom, že mohou být více či méně rozštelované. Jak jsem říkala, že oni jsou důležitým signalizačním zařízením, aby jsme vnímali, komu můžeme důvěřovat, komu ne, kdo se na nás povyšuje, kdo naopak jako zbytečně se jako, jako hrbí. Já nevím, spoustu věcí detekujeme v těch stazích díky tomu, že vnímáme emoce u těch druhých a ty svoje vlastní. Ale oni můžou být rozštelovaný. To se třeba děje lidem, kteří mají fobii, že jo? Letí nějaká moucha a ten člověk má panickou ataku. No to, a můžete vysvětlovat mu horem dolem, že ta moucha ho neohrožuje. On ji má, protože ta úzkost jeho se nějak soustředuje do toho hmyzu, ta úzkost, která pramení úplně odjinud z nějakých prostě traumatických událostí v jeho životě. Nebo znáte příběhy prostě anorektiček, taky se hrozně množí tyhle ty problémy, který prostě mají tu nenávist k sobě, k svýmu tělu a furt se sebe trestají prostě a myslí si, že budou spokojení se sebe, když budou ještě hubenější, až jde úplně o život. Všichni se dívají na vychrtlou dívku, jak kdyby utekla z koncentráku a ona má pocit, že je tlustá, když se na sebe dívá v tom zrcadle. A je to primárně emoční problém, ne jiný tady ten. Často přenášený ze vztahu s maminkou a prostě nevztah k sobě a tak dále. Je to složitý. A jde to až prostě k tomu, že by ten člověk přišel o život, jakože jich každoročně mnoho o život přichází. Takže ty emoce nám nemusí signalizovat dobře. A skoro bych řekla takovou možná malinko špatnou zprávu. Ve většině případů každý máme tu zkušenost, že nám nesignalizují dobře, že máme někde nějaký posun, že máme situace, kdy si nerozumíme, že jsme na něco přecitlivělí. Jo. Proto je tak náročný třeba v manželství, v partnerství, když se ty dva lidi dají dohromady a mají za sebou, vemte si, 20, minimálně 30 let životu každý sám, úplně v jiném kontextu, v jiné rodině, jiný zážitky prostě. Jo, někdo zažil šikanu ve škole, někdo naopak byl tam za hvězdu. Prostě úplně jiný kontext těch životů. Teď se seznámí dva lidi, líbějí se sobě, za rok, za dva se vezmou třeba. A teď vlastně objevujou, jo, já nevím, něco řekne úplně nevinně, vtípek, já si vzpomínám rodina třeba mýho bratra, kde ten táta a děti mají stejný typ humoru, říkají lachmanovský humor, a manželka má úplně jiný. A dost často z toho byly situace, že všichni se něčemu smějou a ona smutná odejde do kuchyně a intenzivně krájí cibuli a víme, že něco není dobře. Jako jo. A musíme si to nějak vysvětlit. A mě to nebylo. Jo, a tohle je jenom detail. Takových situací milion může vzniknout, jo, co máme. Bo se divíme, proč se díváme. Máme oči o stejných dioptriích, díváme se na stejný film nebo posloucháme stejnou muziku, úplně stejný impuls. Řekněme, že máme třeba i stejnou školu za sebou a jednomu se to strašně líbí a druhému to úplně odporný. Nebo někomu vadí tón hlasu něčí, jako jo, a už kvůli tomu nemůže poslouchat celou přednášku. To je prostě spoustu příkladů, které znáte ze svého života, jak nás ty emoce hrozně ovlivňují a jak právě, když se mají dva lidi nějak domluvit a ne, zblížit se, jak potřebujou si povídat i o těchto věcech, abych věděla, aha, já jsem reagovala takhle proto, protože mi to strašně připomnělo, co nám dělával taťka doma. On vždycky taky takhle reagoval, jakože v půlce věty se zvedl a šel si něco dělat, tak proto mě to tak dotklo. Jo. A ten druhý vůbec neví, co je špatně. Je to důležitý si to dovysvětlovat, protože jinak zakopáváme o sebe a vlastně se ničíme na těch nesmyslech. Ono, jsou to maličkosti, které dovedou tak zamořit život, že ty lidi mají pocit, že spolu nemůžou být. Když není ochota se zabývat touhletou rovinou. Zase malá odbočka, kde si máte ve svém okolí možnost, kdo jste tady manželé, tak třeba navštívit manželský večery, nebo tak to jsou
nebo nějaké manželské setkání. A také jsou to dobré pomůcky, není to všelék, ale dobré pomůcky tomu, jak se právě podívat trošku pod pokličku toho, co žijeme tak nějak mechanicky a ne, odmořit prostě to prostředí, zblížit se trošku, pochopit, čím si jdeme na nervy navzájem a co by se s tím dalo i dělat. No a v těch emocích je důležitý další problém, že my se s tím strašně ovlivňujeme navzájem. Jestli já jsem emočně zralá nebo nezralá, tak to hrozně ovlivňuje moje prostředí. Jo. Jestli člověk vyrůstá v rodině, kde byli emočně nezralí oba rodiče, jeden třeba měl zablokovaný ty emoce a druhý zase byl uzlíček emocí, takovej ten, který vysává energii z těch druhých, protože furt musí barát ohled na to, aby tohle nemůžeme, maminka by plakala, maminka by se urazila, nebo rozumíte, jestli je tam takovýhle prostředí, nebo tatínek by se urazil a měl by ignoroval, nemluvil by s náma 3 týdny, tak když člověk v tomhle vyrůstá, tak ho to ovlivní, strašně moc ho to ovlivní. Vlastně mu to dá ty očekávání k tomu okolí, dá mu to nějaký způsob zacházení s vlastníma emocema, který by tam vůbec nemusel být. A tohle v celý, myslím, jedné kapitole, neli dvou, řeší právě taky ten Peter Scacero v té knížce, jak ho strašně pomohlo, když si uvědomil, že on vychází že nespadl z višně, že pochází z nějaké rodiny, kde byly nějaké emoční vzorce, kde byly nějaké vztahové vzorce, kterých si velkou část přenesl. Já si vzpomínám si, když jsem byla kdysi v mládí na evangelizační škole v cizině a tam někdo měl přednášku malinko o těch psychoduchověcech a někdo říkal, my bychom rádi všichni věřili, že jsme úplně jiný než naši rodiče. A problém je v tom, že jsme pretty much the same. Že jsme dost jako jim podobný. Jo. Ne, že jsme stejný, to my všichni jsme trošku namixovaný, někdo třeba výrazně se podobá někomu fyzicky z nich, ale vždycky v té povaze je nějaký mix. Ale někdy, to mi potvrdíte i třeba jako rodiče, člověk se najednou slyší, říká, ty blav, já tady říkám úplně ty samé věci, co moje máma a čím mi šla na nervy. Já tady dělám vzpomínám jedna moje neteř, jak ve 4 letech říkala mamince, mami, prosím tě, jdi se uklidnit na balkon. A ona říkala, že to jí říkala ta máma, jí tam posílala, že jo, ale jenom jí nedošlo, že někdy se chová tak, že by to pomohlo jí, kdyby sama to aplikovala na sebe. Takže ovlivňujeme se navzájem a bohužel, jako to opravdu je špatná zpráva, že nikdo z nás tady nepřišel, jako se nesnesl z nebe nebo nepřinesl ho čáp zavařený prostě v takovým nějaký neprodušný fólii, že na něj žádný ty vlivy neměly ten vliv negativní, jenom ty dobrý si přinesl z té boží ruky, jo? To bohužel, bohužel. Se říká možná, že ta Panna Maria, že tato zvládala tu výchovu, že ale tak v evangelickém prostředí určitě ne, ale u katolíku by věřili, že jo. Ale ten Josef, to už není jistý. Jo? Jestli všechny vlivy byly dobrý i na toho Ježíše. Tady byl ty výchovný. No. A víte, a pořád chci teďka se vrátit k tomu našemu tématu. Jo, ještě možná takhle ten důležitý, velmi důležitý k těm problémům. Že ty emoce se nám teda můžou rozjíždět s tou realitou, to jsem říkala například u těch fobií a tak dál, ale dneska je hrozný problém ve spiritualitě, v duchovním životě napříč církvema to, že ta společnost kolem nás strašně zdůrazňuje ty emoce, zážitky prostě, sílu zážitku, že jo, na to jsou reklamy o všem, o ranucích prostě, o hudbě, jsem slyšel konce na duchovní tábor, měli reklamu tam dětská, adrenalinové duchovno, jsem říkala, co to je pro Boha, jako za takhle chtěli natáhnout prostě tím, že to bude cool, že jo, a tak. A jsem říkala, no trošku falešná reklama, ale vím, co tím chtěli říct. Je zkreslující je to, že my nemůžeme podle svých emocí detekovat přítomnost boží. To je fakt zásadní problém, jo. Já nemůžu si myslet to, že se mně nedaří, že necítím Boha, tak on někde odletěl a má jiný starosti na druhé straně země koule. A to dokonce, i když ho necítím delší dobu. A možná jsem neudělala nic špatně. Možná se věrně modlím. Není to důsledek nějakého mýho hříchu, který by mě oddělil od něho. Nemusí to tak být. Může. To může být jedna příčina. Může to být dokonce demonická svázanost. Ale nemusí. Když to bereme takhle šmahem, že někdo prostě necítí přítomnost boží, tak hned ho jdeme vymítnout, to je prostě blbě. To má strašně moc příčin. Může to být, opravdu říkám, že jsem špatně vyspaná a vrátí se mi chuť k modlitbě, když trošičku si odpočinu, jo? Že člověk takový polovyhořený nebo hodně vyhořený.
Ale tohle chci hodně podtrhnout. Já nemůžu podle emocí říct, jestli Bůh tu je nebo tu není. To je úplný nesmysl. A bohužel tohle proniklo hodně třeba do charismatických kruhů. Tady ten blud, tady ta lež. Takhle to vůbec není. Jo. Možná jste slyšeli, že třeba matka Tereza, která měla za sebou určitě člověk, který miloval Boha celým srdcem a blížního asi taky s tím, co dala, tak se zjistilo po její smrti, z jejich zápisku, 50 let měla duchovní jako kdyby temnotu. Šla naslepo opravdu v suchý víře. 50 let měla pocit, že se modlí do zdi. Ne vždycky. Ona měla i mystické zážitky, prostě, kdy proto šla vlastně do těch ulic. Ona tam nešla hned, ona byla nejdřív v luxusní škole pro bohaté dívky prostě v té Indii a pak se rozhodla k tomu povolání v povolání, jak se říká. A říkám, takhle dlouho. A to bychom našli v životech mnohých jiných. Jo. Když mi někdo řekne, že v 8 letech odevzdal život Pánu Ježíši a od té doby neměl žádnou krizi, žádnou takovou a prostě napreduje takhle, tak to nevěřím. To by znamenalo leda, že zůstal na úrovni těch 8 let. To by mohlo jedině být vysvětlení. Protože ty krize růstu, to už jsme tady kdysi řešili, jsou vlastně důležitý na té naší cestě. Kdyby zajímalo víc tohleto téma, tak možná malinko k tomu mám, teď si to uvědomuju, ale tady nemám napsaný. Nedávno jsem se vzchopila po pár letech a se smolila knížečku k kníž. Inspirace mi přišla právě na United, protože jsem dostala zakázku tady mluvit o nesení kříže, tak jsem si to trošku snažila srovnat v hlavě. A v té druhé části, to jmenuje se to kříž jako strom života, chci tam jako mluvit pozitivně o tom, co krásného jde z toho Kristova kříže, kde tam je zašifrovaná ta radostná zvěst. Ale nemůžete se vyhnout té kapitole nás jako nesení kříže a zkouškám a významu zkoušek v našich životech, který vidíme očima božíma ve světle kříže. Nemůžeme se tomu vyhnout. A je to hrozně důležité to vědět, že někdy právě máme třeba i tu duchovní jakousi temnotu vůbec ne vlastní vinou. Je to důležité proto, abychom právě dokázali kráčet ve víře, abychom dovedli milovat Boha ne pro ty dárky emotivní, ne protože je mi s ním fajn. Vemte si, jak by to bylo, kdyby manželství bylo postavené na tom, že ta druhá nebo ten druhý je krásná, milá, šaramantní, sranda s ním je a furt je to takhle, tak to, jo, pro toho miluju. No a teď najednou, že jo, manželka, já nevím, otěhotní, začne zvracet prostě, je, nebo po porodu prostě má nějaké dokonce třeba takovou tu laktační psychózu, že sama nerozumí sobě, pláče od rána do večera místo, aby se radovala z miminka. A co to, tak ji vyměníme honem za nějakou jinou, protože láska zmizela, už to prostě necítím. Rozumíte, i ta láska mezilidská vlastně je hrozně důležitý, aby byla postavená na pevných základech, že mi jde o toho druhýho a že já neříkám, mám tě rád jako jahodovej knedlík. Ten mám rád, protože mě chutná, rozumíte? Ta láska agape je o něčem, já tě mám rád, protože chci dobro pro tebe, já se ti chci dát, ne, že já z toho něco mám. Proto tě můžu mít rád, když skončíš na vozejku a proto tě můžu rád, i když teďko nemáš náladu a proto můžu mít rád dokonce i svý nepřátelé, který z nich vůbec nic nemám, jenom zlo. To už je ale vysoká škola a tyhle lásce nás chce Pán Bůh dovést skrz ty různý období, kdy říkám, ty emoce přirozeně úplně nefungují. Teď nám to říká Evangelium, že jo. Jestliže máte rádi ty, co milují vás a jsou na vás vinní, tak co jako zvláštního myslíte, že máte? To umějí i ty bohani kolem nás. Ale, rozum, a tak dále. No, já radši přeskočím tady něco, abych se dostala k těm konkrétním příkladům emocí v duchovním životě, aby se vám to zkonkretizovalo ještě víc než teď. My můžeme mít ve svém duchovním životě někdy dobrou, někdy špatnou náladu a rovnou k tomu chci říct, že prožívat negativní emoce, to neznamená negativní v morálním slova smyslu. Jo? Někdy máme pocit, že pozitivní emoce bychom ještě brali, ale ty negativní vlastně nechceme. A měli bychom se jich co nejrychleji zbavit. To je třeba vztek na něco, nebo já nevím, smutek a hněv. A prostě tyhle ty, že by vlastně neměly být v našem životě vůbec. A že správný křesťan by to měl dělat tak, aby časem je vymítil. Takhle opravdu to jednoduchý není. A jak jsem říkala, ta dobrá nebo špatná nálada vůbec někdy nesouvisí s tím, jak já, jestli dělám všechno dobře nebo nedělám, prostě nějak přijde. A tím pádem, a podle toho, z jakého je zdroje, tak taky to je to řešení, jo? Že nemůžu, když já nevím, jsem opravdu unáhle, že na mě jde nějaká viróza, prostě cítím takovou nějakou
nepohodu, a tak to není nutně na zuřivý modlení, ale třeba si mám prostě vzít prášek a jít se vyspat rychle nebo se vypotit. Jo. Naopak, jestliže vím, že mám špatnou náladu, protože nějak jede mi nějaká, se mi rozjíždí závislost, kterou bych už rád neměl, tak prostě je to věc k tomu smířit se s Bohem a začít bojovat tady s tím. Vrátit se k něm před jeho tvář a prosit o odpuštění, nebo prosit o odpuštění toho, koho jsem zranil ve své blízkosti, a že máme doma tichou domácnost a proto mám špatnou náladu. Podle toho, jaký je pramen toho, tak to má taky jiný lék a ne jeden na všechno. To je fakt šílený, když někdo má na všechno vymítání a někdo má zase na všechno acylpirin. To prostě jako, nebo ibalgin, to růžové štěstí, jak se říká. Tak jo, něco patří, všechno patří tam, kam to patří. A nesmíme to takhle zkratovat v různých těch roviny našeho života. Radost versus smutek. Zase můžeme mít pocit, že když přece jsme hlasatelé radostný zvěstí a víme, že Bůh to má všecko pod kontrolou a že mě miluje, no tak prostě už by měl být ten úsměv od ucha k uchu teď už až do smrti a nic by se mnou nemělo hnout. No to bychom byli dokonalejší než Pán Ježíš. On v těch Getsemanech nespíval haleluja, nebo máte pocit, že jo? On dokonce říká zármutek až k smrti, jo? Zapotil krví tam. A nechtějme být dokonalejší než on. Jo. Já tím vůbec nehájím to, když člověk je zabořený ve svým nějakým emostylu a furt se v těch svých, jako, až jako rochní v tom, že všechno je špatně a není to ani nemoc, spíš taková poloha rovnovážná, kde si zvyknul přebývat, protože je to v módě v nějakým okruhu lidí, tak tohle tím nehájím. Samozřejmě jsou tady důvody k nějaké radosti, který někdy je dobrý se tam jako promodlit, aby jsme je uchopili, aby jsme se postavili na tu pevnou půdu pod nohama, tak jak o tom byla řeč v předchozím přednášce. Ale znovu říkám, ten smutek i radost patří k našemu životu a dokonce si myslím, že když se řekneme, že láska vyhání strach, to znamená, když milujeme, žádný strach nebudeme mít v životě. Já si myslím, když třeba rodič miluje svoje dítě nebo svého partnera, tak má od něj občas strach. Právě proto, že miluje. Právě proto, že ho miluje. Že mu to není jedno. Jo? A je to úplně autentická emoce. Jistě, může, když je to věřící člověk, tak ten strach proměnit v modlitbu, aby se napojil na ten zdroj, který mu dodává důvěru. Nemusí se utopit v tom strachu. Ale bude ho mít. A je to autentická emoce, která nás, nebo teďko máme strach, co se to děje třeba na té Ukrajině. A samozřejmě i to, jestli to nezasáhne sem, ale kdo má trošku srdce na pravém místě, tak vidí ty záběry a je mu zle z toho, že to tam konkrétní kluci tak starý jako tady prožívají v těch zákopech a tam jim vybuchují ty termobomby a všechno hoří a teď je to strašný. A denně prostě stovky zmrzačených lidí na celý život. Tak jako máme strach nejenom, že by to mohlo přetýct k nám, ale i o ty lidi tam. Tak proměňme to v modlitbu jako pořádku, ale neříkejme, že správný křesťan se strachu vůbec nedotkne. Někam patří ten strach. Tak možná znáte pohádku o tom chlapci, nebo jen, myslím, to byl nějaký Honza, který se ničeho nebál. Museli ho učit, aby se začal něčeho bát, protože byl sobě nebezpečný. To známe s malýma dětma, musíme jim ukázat, opravdu to pálí, sahni si aspoň trošičku, protože jinak tě to nevysvětlím a jestli sedneš tady na tu plotnu nebo někam, bude veliký zle. Nebo na sebe zhodíš tu konvici, že jo, s tou vodou. Takže musíme vlastně, ten strach je synchronizační zařízení, který nám říká, že jsme v ohrožení. A tam má svoji roli v našem praktickém životě. Samozřejmě, když je rozštelovaný a signalizuje nám ohrožení tam, kde ohrožený nejsme, protože máme za zády svého milujícího otce nebo tu pevnou půdu jeho lásky pod nohama, tak je dobrý jít k těm kořenům naší víry a opřít se o tu skálu, opřít se o toho neviditelného, jak říká list Židům. To je Mojžíš, že jo. Nic se nebál faraona jeho výhrůžek, jako by viděl neviditelného. Židům 11. kapitola. Takže ano, máme zdroje navíc, ale to neznamená, že nikdy nepocítíme strach a že to je špatně, když ho pocítíme, to chci říct. Malou depku lze rozchodit. Endogenní depresi ne, prosím vás, jo. Ani odmodlit, ani tohle, nebo podívej se, přečti si tady Izajáše, neboj se, nebudeš mít depresi, vůbec ne.
Malou depku ale jde rozchodit. A to je právě to, že máme, říkám, taky svobodnou vůli a nemusíme se, já jsem říkala v psychoterapii někdy lidem, nemusíš vždycky sednout na ten tobogán a svést se dolů po těch emocích, které tě tam tlačí, jak kdyby. Jo. Nemusíš tam vždycky nasednout na každý špek. Toto říkám, jo, zbudím se ráno, mám takovou divnou náladu, jedna moje klientka, kdy si říkala, se cítím chřipkově. Nikdy tu chřipku nenašli, ale vždycky se cítila chřipkově nějak. Říká, ty nemusíš tomu tak jako propadat, jo. Dobře, dneska nemáš tu sílu lámat skály, ale určitě můžeš jít si udělat snídani, oblít se, udělat nějaký základ kolem sebe a to už, myslím, Jaro Křivohlavý v těch svých knížkách třeba o depresích radil, že vlastně tu, když je to jenom depresivní sklon, tak tohle může člověk si hrozně pomoct, když to právě rozchodí, že něco jde dělat. Ne, že si řekne, dneska mám depku, dneska nemůžu nic a zítra ještě hůř. A pak už mám depku z toho, že zase mi ujel vlak třeba v té škole nebo tak a už se v tom prostě topím. Ne, já můžu zareagovat a říct si, dobře, netvládnu dneska, kdo ví co, ale tohle základ kolem sebe, jo. A ještě tenhle krok taky, jo. A můžu si trošku aspoň uklidit v pokoji. To nevyžaduje nějaké emoční rozpoložení do výjaký. Rozumíte? A takhle projdu tím dnem a ku podivu ta konkrétní činnost člověka dostane z toho divného toho. A možná dokonce najednou si všimne, kde je ta depka. Už tu není. Protože má docela rado, že se něco podařilo a prostě se to odpluje. Takže to jenom takhle, že můžeme reagovat na to. Ale znovu, není to tak, že tyhle věci si se dají úplně odpárat ze života. Hněv v duchovním životě. Je taková, asi o tom bude mluvit Pavel Hošek, když jsem na to téma té zuřivosti, ale u mnoha křesťanů je takový podvědomý nějaký pocit, že správný křesťan by se hněvat neměl. Protože často právě v hněvu, ano, děláme přešlapy, v hněvu můžeme někoho zranit hrozně moc, ale přeci jenom, ono je to spíš neadekvátně použitý nebo vyjádřený hněv, ten skutečně zraňující, ničivý. A může jako dělat velikou paseku a nechat velký následky psychický třeba na našich dětech, na našich blízkých. Ale na druhou stranu potlačený hněv, nebo ten, který nikdy nedáme najevo, to je taky hrozně špatně. Jednak potlačený hněv se přerodí v depresi, to je, když máte nějaký olovo na dně srdce. Ten, který jsme nikdy nemohli o něm ani mluvit, ani ho vyjádřit, nějaký třeba nesouhlas vůči příliš totalitním rodičům, tak tyhle lidi mývají pak sklon k depresi. Nebo mají tendenci, když se jim něco děje, někdo vůči ním dělá něco špatného, tak to ještě obrátit proti sobě a sobě nadávat. Prostě tou autoagresi. Dneska mladí lidi se hrozně sebe poškozují. Často taky z toho hněvu obráceného do sebe a pak nakonec proti sobě. Takže tohle není řešení. Zvlášť třeba říkám takovej ten smutek notorický, jako jak kdyby olovo na srdci bývá známkou toho, že je tam potlačený hněv, s kterým ten člověk neví co, třeba už někde z dětství. Jeden kněz žijící ve Washingtonu, který se věnuje kněžím v problémech, je to kněz a psycholog, tak napsal takovou knížku o radosti v té službě. A hned na úvodu říká, že k tam přicházejí lidi, kteří mají jako pastoři nebo kněží, kteří mají problém třeba s nějakýma závislostma nebo se úplně vyhořeli a tak dál. A on říkal, přijde člověk, který sloužil druhým léta prostě a mluví takovým tichým hláskem a je celý takový zhrbený a takový vypadá, že vůbec nemá jako šťávu a tak. A pak, když děláme nějaký třeba projektivní psychotesty, které jsou takovým rentgenem toho nitra, tak vyjde ohromná agresivita vevnitř, která je takhle jako pošlapená. A samozřejmě působí dovnitř, jak říkám, tíha, olovo na srdci toho člověka. On vůbec nemůže přes tohle ven. A potřebuje to někde odšpuntovat. Samozřejmě nejlepší ne, jako aby někde bezhlavě někde se pro tom vyřval. A takhle pomůže někdo, kdo by mu pomohl otevřít to srdce, pojmenovat ty bolesti. Někdy dokonce i někde neškodně vybít třeba. Modlitbu za vnitřní uzdravení, někdy psychoterapii, někdy i rozvázání, někdy povod pouštět, prostě pojmenovat ty věci a tak dál. A ten člověk může úplně zjistit, že má jinou povahu. Že má jinou povahu, než si myslel. To je třeba hrozně, hrozně zajímavý postřeh, který jsem viděla moc krát naživo. Samozřejmě není funkční ani ten druhý model, kdy člověk si je hrdý na to, že umí vyjadřovat svoje emoce a dělá to hlava ne hlava, říkám, dělá si popelnici ze svých blízkých. Kolik manželství křesťanských se muselo rozejít kvůli nezvladatelné agresi jednoho nebo druhého.
A nezvladatelný výbuchy hněvu jsou často dokonce známkou demonizace. Že to, takže to no, není to, že prostě dáme tomu hlavně průchod a budeme zdraví, určitě ne na úkor druhých a tak dále. Ale jenom jak zjišťujeme, když o tom mluvíme takhle, kolik je tady vlastně problémů emočních, které ovlivňují celý náš život, naše vztahy. Strach, úzkost. Mně tak napadá hned to naše přísloví, strach má velký oči. O tom byla celá přednáška tady. Já mám ráda třeba to místo v knize Numery, jak tam ty zvědové šli do té zaslíbené země a vrátili se a vlastně zdemoralizovali ten boží lid, protože říkali, viděli jsme tam ty, já nevím koho, ty Pelištejce, nebo co, jsou tam ty lidi, jsou jako obři a my jsme proti nim byli jako kobylky. No tak jako, asi možná byli to statný postavy, jako ty lidi třeba o 10 cm v průměru větší než oni, ale asi to fakt nebyli obři jako kobylky. Strašně zveličený, strach zveličuje ten problém, který máme před sebou, jo. A musel tam potom, myslím, to tam trošku hladit a prostě je sklidňovat, že Hospodin je povede a bude s nima. A tam dokonce ta reakce první toho božího lidu byla, že celou noc proplakali. Když si vyslechli tady to poselství, celou noc proplakali a řekli, tak zbytečně jsme vůbec vyšli na tu cestu a nemá to smysl, ani nevyjdeme do té bitvy. Takže to je nebezpečí, když se tím strachem necháme ovládnout a nerozšiřujeme si hledí o tu boží realitu, jak o tom mluvil pěkně Pavel Hošek. O to, co stojí a že ten Bůh je s náma a tak dále. Ale znovu říkám, mluvím na té přirozené úrovni, ne na té patologické, kde tohle nepomůže ocitovat si písmo. Moc hezká knížka na to téma, zvlášť možná pro ženy, takový čtení je, jak, když máte problém s tou bázlivostí takovou ve všech rovinách života, tak je jako laně na výšinách. Teď to vyšlo v novém překladu u Paulinek, jako laně na výšinách. A poprvé je tam i příběh té autorky, která je evangelikální autorky, Hanna Hunard se jmenuje. A takový alegorický příběh. Ona se potřebuje vymanit z údolí ustrašených, což jsou ty její příbuzní. Je to všechno v takové alegorii a jde za tím hlasem pastýře a on ji vede takovýma krkolovnýma cestama a pořád ona se těší, že bude na těch výšinách a dostane ty nohy laní a ono to vypadá čím dál hůř prostě. Ale strašně pěkná alegorie lidského zrání. Až potom zpětně vidí, proč musela projít tímhle a touhle těžkostí a tak, že vlastně skutečně pán ji dovedl, řekněme, k té proměně osobnosti, že se už není zotročená tím strachem, ale šlo to skrz mnohý úskalí a tak dále. Je to spíš teda knížka pro ženy, ale myslím, že vlastně v tom obsahu velmi, velmi moudrá. A pocity viny, poslední téma. Pocity viny a vina, to jsou dvě různé věci, to asi víte. A hrozně důležitý emoční balík. Jsou lidi, kteří notoricky si za všecko nadávají nebo se sebe poškuzují a jiný zase, který mají až takový nezlomný sebevědomí v tom, že nedá se jim dát zpětná vazba, aby přijali, že by oni se měli za něco omluvit a vždycky všecko zracionalizují, proč u nich to je úplně něco jiného, než vy jim podsouváte. A takže když se někdo má měnit, tak vždycky ty kolem. Lítáme v tom a chytit to správně, autenticky, aby to bylo, když mám, tady to je opravdu moje vina, tak se umět poprosit Boha o odpuštění a blížní a nedělat kolem toho zase najít si hned koupit špagát, jako jdáš, prostě, rozumíte, dobře uchopit pocit viny božím pravdivým způsobem, nepřehnat to ani nepodehnat, je veliký kumšt. A opravdu pro někoho dokonce úkol zase pro nějakou psychoterapii a poradenství a tak dále. K tomu jiná knížka, možná taky spíš pro ženy. Možná znáte Stormy Omartianovou, co píše ty knížky Síla manželčiny, modlitby a modlitby za děti, za vnoučata. Taky evangelikální autorka, dneska už babička, 80 letá. A no, dělala herečku v Hollywoodu, že, a takové, nebo moderátorku. A napsala svoji autobiografii, která teďko vyšla taky nově. A ta její autobiografie, zjistíte, že za tou krásnou službou v církvi je opravdu léta nejdřív z hroznýho strádání a potom vlastně toho božího vedení k tomu uzdravení na mnoho pater. Emočního uzdravení, odpuštění, duchovního uzdravení ve smyslu modlitby za osvobození. Všechno to tam bylo v každý svůj čas na té její cestě, než byla schopná se svým manželem potom začít sloužit opravdu v církvi požehnaně, než se vymotala z toho, co
v tom složitým dětství nabalila a složitým mládí, kdy se to snažila vyřešit po svým nějak, tady ty svoje sebevražedné deprese a tak dále. No. Tak tě prosíme, Pane Ježíši Kriste, aby si nás i v téhle trochu zmatené a složité oblasti vedl, aby jsi nás vedl k větší zralosti jako jednotlivce i naše církve, i ty, kdo jsou zodpovědní za církve v naší společnosti. Ty víš mnohem líp než my, kolik, jak moc o ty emoce zakopáváme, jak se tím šmodrchají vztahy naše a někdy i celý dějiny. Prosíme tě, pročišťuj naše emoce, ať tím lidským srdcem tě můžeme milovat a tobě sloužit. Ať zažijeme tu svobodu Božích dětí, kterou si nám vydobil i v téhle oblasti. Amen. A díky za pozornost. Tak tohle byla Kateřina Lachmanová. Prosím ještě jednou potlesk.